Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás v pořadu na věšteckém polštáři. Já si tady míchám teď kartičky hvězdní poselství a uvidím, co ty karty budou chtít sdělit. Já musím říct, že než jsem začal, tak jsem si říkal, ten ubr z toho povídá sám o sobě dost, proč vůbec přitahovat do téhle z toho krásného prostředí ještě nějaké karty. A jakože mi dělají vyloženě dobře teď ty fialky, nevím jak vám. Proč ještě něco věštit? Dobře, na věšteckém polštáři je pořád, ve kterém se podíváme na tom, když se nám něco stá, co by to mohlo znamenat. Tak ještě budu chvilinku míchat. Nevysmívej se moudrosti druhých lidí. Tak to je první poselství a já cítím, že teď chci u něj zůstat, že nechci hned běžet k nějakému dalšímu. No, jakože musím říct, že když jsem zasedal k tomuhle pořadu, tak jsem cítil, že svým snům porozumíte nejsnáz vy sami. A to z toho důvodu, že vy znáte tu kontinuitu. Jo? Znáte kontinuitu svých snů. A vy se svými sny zaobíráte dostatečně, mi chodí pod tou kartou. Ta kontinuita představuje vaše pozorování toho, jak se sny odráží v té realitě, ta kontinuita obsahuje i to, co jste pro sebe z toho vyvodili, že mám dojem, že tahle karta nesměřuje ani tolik k vám, jako ke mně v tuhle chvíli. A už jsem si to uvědomil při minulém pořadu a dokonce jsem si říkal chvilku, jestli teď pořad na věšteckém polštáři neuklidím. Jo, neříkám na pořád, ale zdá se, že poměrně dost z vás se svými sny zaobírá. Nebo možná už jako to poselství tohohle pořadu vlastně bylo naplněno. Jo, že vás vlastně přivedlo do oblasti těch svých snů a že vám to možná trošičku pomohlo v tom zorientovat se. Teď když to říkám, tak mám ale dojem, že tam je někdo. Kdo je rád za ten pořad, jako jo. Dobře. Tak jo, tak já se teď naladím na ty, kteří ten pořad potřebují, jo. Dobře. Tak ještě jinak. Je to docela slušný proces, musím říct. Dobře, takže ty, kteří potřebují tenhle pořad, nevysmívej se moudrosti druhých lidí, tak těm vytáhnu druhou kartu, jo? Bojíš se, že tě někdo potrestá za to, co děláš? Bojíš se, že tě někdo potrestá za to, co děláš? V tomhle tom případě mám dojem, že je to takové opakující se poselství. Protože
pod tou kartou mám uloženou docela jeden konkrétní sen a o něm jsem už tuším mluvil. Možná je to nějaké téma, které se opakuje. Je to spojené s vinou, kdy ve snu nás může někdo trestat za to, co děláme, a může se to opakovat. Jo, to trestání je opakované za různé prohřešky, ať uděláte, co uděláte, tak je to vždycky špatně. A je potřeba se dostat do bodu, kdy přijmu fakt, že špatně to bude vždycky. A že je to pouze věcí odpovědnosti, nikoli viny. Bojíš se, že tě někdo potrestá za to, co děláš. Takže ať se rozhodnete pro jakoukoliv variantu, tak z pohledu viny to bude vždycky špatně. A ta odpovědnost je v tom, že přijímáte odpovědnost za své rozhodnutí. Takže tentokrát jsem si vybral tuto variantu, je to moje rozhodnutí, bez ohledu na to, jak to dopadne. A tím to osvobodím od té viny. Ta už tam nemá potom prostor. Dokud já nepřijmu odpovědnost za své rozhodnutí, tak tam bude vždycky prostor pro tu manipulativní stránku té viny. Kdy se nechám vlastně zmanipulovat svým okolím. Nechám se přesvědčit, že jsem udělal něco špatně. Jo, co znamená, že jsem konfrontovaný s nějakou silou zvnějšku. Jo? Někdo ke mně promlouvá, a teď je otázka, kdo v tom snu, z pozice síly, z pozice nadřazenosti. Můj pocit může být jiný, ale tohle to je moje rozhodnutí a stojím si za ním. Jo, mrzí mě, že se ti to nelíbí, ale to je tvoje. Takže ten sen potom odráží to, co bychom měli poupravit v tom vnějším životě. A možná, že to není vztaženo k nějaké konkrétní osobě. A možná vás to nějaká konkrétní osoba do snu přijde naučit. Ale pokud vám do snu přichází nějaká konkrétní osoba opakovaně a přesvědčuje vás o tom, že děláte něco špatně, je možné, že i v té realitě tam něco podobného bude, tak pak to bude potřeba vykomunikovat. Jo, aby ta druhá osoba věděla, jo, že ano, takhle jsem se rozhodl, ale stojím si za tím. Jo, můj pocit z tohohle rozhodnutí je dobrý, i když to dopadlo tak, jak to dopadlo. Mrzí mě, že se ti to nelíbí, že s tím nejseš v souladu. Tam jenom pozor na případ nějaké dělené odpovědnosti. Jo? Že pokud by ta druhá osoba v tom měla také část odpovědnosti, pak to je něco jiného. Tady mluvíme o tom, když nás někdo druhý z pozice síly manipuluje do pozice hňupa, jo? Který se neumí rozhodnout, který neví, co má dělat. Protože on má patent na ten rozum. Tady bych se mohl vrátit k té první kartě. Nevysmívej se moudrosti druhých lidí. A teď mi chodí, že i tenhle příběh může být vice versa. Jakože i obráceně. Že vy můžete nevědomně dělat to samé někomu jinému. No, tam je to hůř vidět samozřejmě. Ale možná teď, když jsme si to pověděli z pozice té oběti, tak možná si uvědomíme, kde to děláme jinde. A pak tohleto poselství sedí. No a já se budu těšit. Bůh ví kdy. Mějte se krásně. Pa, pa.